Znám vrší hor z pradávných mach. Slétá se chor v procesí stuch. Za vsi na louce se sednou mě konce, řek vys sníh. Či hejno lavutí, co si jen spletlo jich, kdyby jste Vlasto, nacházíme se v místě tvého rodiště a kousek odsud v místní hospodě, která vám kdysi patřila, se stala událost, kterou nám asi Vlasta určitě sama popíše velice dobře. Nebudeme prozrazovat, o co jde, a dávám ti slovo. A měli jsme tam hospodu a Venda tam taky byl. To jsme tam ještě snad bydleli. A Venda tam taky byl a teď tam přišli chataři a odevzdávali lahve a ten chatař se vohnul, no a Venda přeskočil a kousnul ho do zadnice. Vlasto, řekni nám, kolik Vendovi bylo? Kolik Vendovi bylo? No, tak asi 5 let. 5 let a určitě naše diváky bude zajímat jedna věc, a to jestli dostal Venda jako za vyučenou nějak. No, on to nikdo neviděl, až když si ten chatař stěžoval, no tak na něj uhodili na Vendu, no a ten zčervenal a utek. Tak Vlasto, povíš nám, jak to tenkrát bylo? Tenkrát jste šli s Václavem od vlaku a odkud jste jeli a co tady vůbec vzniklo? Kája byl v kočárku a Venda se tady dostavil pár kroků ode mě a říkal: hovno prdel, hovno prdel. Já pám, jak to mluvíš? Hovno prdel, hovno prdel. Tak jsem kočár dala ke stráně s Kájou a běžela jsem k němu a dala jsem mu pár facek. Tak to je krásná příhoda. Kdo ho to naučil, Václava? No to ne, no byl mezi dětma. To chodil, tomu bylo, on je o kolik let starší než ty, o 5 let. No tak mu bylo tak 7 let. Ani ne. 6 let mu bylo. To byl Václav ještě docela mladý na takovéhle slova, že ano, Dášo? Vlasta, nemluvili jste takhle doma? No to určitě ne, ty si tátu neznal, ale ten byl strašně, jako, jak by... ten nemluvil prostě. Já jsem slyšel, že prej starý Karel byl docela přísnej, no, a ráznej, tak jako jestli nepoužívali takovéhle slova. Když začali chodit v Danou do hudební školy, tak on jako muzikant, no tak je... Doma taky učil, no a proto já potom nešel do hudební školy, protože jsem se bála, aby to doma zase nebyly takový to. A kdo se Vlasto tomu malému Kájovi, dneska Karlovi, tenkrát na muziku věnoval? Kdo ho učil k hudbě? No nikdo, dneska? Nikdo. To až potom on sám. Ještě se zeptáme, odkud jste jeli tenkrát? V Újevda nad Bečnem. Od mých rodičů. Vlakem. Nacházíme se na dalším místě, kde se odehrál jeden z našich příběhů. Václav zde měl skládat básničky. Nacházíme se teda na křivoklátské škole, bohužel nám počasí nepřeje, natáčíme z auta.
A tady vlastně se zeptáme, jak to ve skutečnosti s tím Václavem bylo a s těma básničkama. Tak Vlasto, povídej. No, mě bylo vidět, že je nadanej na skládat básničky. No, tak složil taky básničku o paní učitelce, která je učila. A ta básnička zněla: Šprdlíková vozí na vozíku kozy. Ještě já to zopakuju. Šprdlíková vozí na vozíku kozy. Ano. Je to tak? Ano, je to tak. Je krásná básnička, kdo ho to naučil? No, to měl takový nadání. A mě volali do školy k jeho třídnímu učiteli, abych jim to vysvětlila. No, ale pak pan učitel uznal, že kluk neví, co to znamená, no a nechal to plavat, nebyl potrestaný a nic. No. A už se potom už jsme nikdy nezjistili, jestli by básničky uměl skládat. Tím to začalo a skončilo. Ještě se zeptáme Vlasty, co na to říkala paní učitelka Šprdlíková. Jak se jí tahle básnička líbila? Paní učitelka Šperlíková o tom nevěděla, protože pan jeho třídní učitel Pergl to ututlal a dostal jenom důtku. Tím to skončilo.